Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu speciál, dnes podruhé na téma o zemi, kde se nebudeme bát umírat. Je to série článků od novináře, který si říká Nikita a publikuje na serveru nvoo.org. První díl této série jsme odvysílali v pondělí od 17 hodin a najdete ho na našem nebo v našem archívu. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. O zemi, kde se nebudeme bát umírat, článek 2/1. Konec Evropské unie. O protestu 17. října jako generálce k výbuchu 17. listopadu. Nantes a pokoření Francie. Tradičně debilní europarlament. Podíval jsem se zpětně na požár katedrály v Nantes. Nedokážu se odosobnit od pocitu, že to, co v našem malém slovenském měřítku znamenala minulý rok kauza Judith, to v západoevropském měřítku znamená zničení nantské katedrály, a totiž, že tento očividně anglosionistickým močálem spuštěný proces, mající za účel definitivně pokořit řídící struktury Evropské unie ve všeobecnosti a Francie v konkrétnosti, se v dlouhodobé perspektivě může ukázat jako Pyrrhovo vítězství, svérázná opičí pracka, to je situace, kdy se krátkodobá výhra v dlouhodobé perspektivě ukazuje jako prohra. Tak jako byl slovenským bažinám vyslán výstražný signál skrz kauzu v uvozovkách plevel, to nevím, co je za kauzu, tak i poslední vyšetřování Sarkozyho poskoka anglosasů zodpovědného za Libii je v tomto smyslu varováním. Z hlediska globalistů tedy může jít o svéráznou aplikaci manévrů Gambitu a Overstagu. Overstag, to je ten námořní manévr, když je potřeba loď otočit, aby se nepovalila na bok. A Overstagu, čili je to silný manévr, ve vztahu k neokonům, kteří jsou nepochybně silnější v operativním řízení. Tím, že bažiny i v kontextu koronakrize tak okatě a fašisticky utahují šrouby všude na světě, si ve skutečnosti řežou větev, na které sedí. Vždyť Evropská unie a v kontextu plošného vyostření až rušení vztahů s Ruskem, to je očividné, svým povýšeneckým stíháním každého, kdo nepasuje do jejich sorošovských úchylných hodnot, si předvídatelně přivodí svůj pád. Kdo bude s nimi, kryptonacisty, historickými revizionisty a neadekvátními gerontokraty, v novém světě jednat po 3. listopadu, kdy tak či onak přijdou o atlantický deštník? Rusko? Ve smyslu, jestli Rusko s nimi bude jednat? Vy se divíte Lavrovovi, že odmítá jednat s Evropskou unií, když si Europarlament dovoluje otevřeně a ultimativně požadovat od Ruské federace zrušení v uvozovkách nedemokratických změn, novel a přepsat ústavu? To už je kvazi válečná rétorika. To už bude spíš Rusko požadovat po Francii a Německu, aby oni přivedli Evropskou unii k rozumu. Hned potom, co přijmou novou ústavu německou, jak se to mělo stát ještě v roce 1990. Já tady k tomu jenom postřeh z projevu Vladimíra Putina na Valdajském klubu, tak on tam zmiňoval k mému částečnému překvapení Německo. Já vám přečtu tu větu. Z hlediska své ekonomické váhy a politického vlivu se Čína aktivně posouvá k pozici supervelmoci. Německo se ubírá stejným směrem. Spolková republika Německo se stává stále důležitějším účastníkem mezinárodní spolupráce. Zároveň
Ve světových záležitostech se znatelně transformovala role Velké Británie i Francie. A dál potom zmiňuje, že Spojené státy americké přicházejí o své postavení. Takže to jenom tady k tomu, co zmiňuje i Nikita ve svém článku, že to už bude spíš Rusko požadovat po Francii a Německu, aby přivedli Evropskou unii k rozumu hned poté, co přijmou novou německou ústavu, jak se to mělo stát ještě v roce 1990. Už i Chazin říká, že Evropská unie je odepsaná. Michail Chazin, to je jeden z těch ruských analytiků, z jehož analýz občas čerpáme. A není divu, vždyť oni se fakt pomátli všichni už v tom Bruselu a Štrasburku. Nechápou, že nemohou takto jednat se zemí, která má nejsilnější a nejrychlejší armádu světa, nejlepší zbraně a hypersonické vojenské a kosmické technologie, přičemž z velké části zásobuje Evropskou unii plynem. Zatímco Evropská unie mentálně uvíznutá nebo uváznutá, spíš uvíznutá, v 90. letech nemá nic, kromě gay prideů. Jsou to prostě ve své rusofobii a vůbec neschopnosti vnímat realitu reálně chorí ľudia, čili reálně nemocní lidé. Zdravím obzvlášť toho idiota Verhofstadta. Tebe, kámo, fakt pán Bůh nestvořil ke svému obrazu. A teď jsou tady dvě fotografie velmi příhodné pana Verhofstadta. Jaký to rozdíl v přístupu v porovnání se střízlivým a informovaným Bushem starším, který právě že tyto v uvozovkách věčné zbloudilce Sionu, nebo něco jako ti, kteří bloudí, chtěl zdržet od rabování Ruska a postsocialistických zemí po roce 1989 až 1993. Jejich zahraniční politika se zredukovala na rusofobii a podněcování války, což je z pohledu mezinárodního práva nepromlčitelný zločin. Dále se zaměřili na živení, provokování a politicko-ekonomickou instrumentalizaci válek a konfliktů, rozdmíchávání barevných revolucí, řízení teroristických proxy armád, zneužívání bejrůtského výbuchu, vyvolání migrační krize, provokace a nekonečné provokace. Skripal Navalny, o kterém Lavrov řekl, že pokud by to nebyl Navalny, vymysleli by si něco jiného a že otázka ve skutečnosti nestojí tak, zda se dá s Evropskou unií dělat biznis, ale zda se s Evropskou unií vůbec dá jednat. Zda se dá spoléhat na jejich slovo, či zda se dá budovat vzájemně výhodné a úctyhodné partnerství s někým, kdo se ani ne povýšenecky, ale až arrogantně mentorsky chová vůči Rusku a mnohým jiným zemím, které prý nedorostly, aby mohly být strategickými partnery Evropské unie. A všechno to, co bylo výše vyjmenováno, se vztahuje stejně tak na anglosionistický močiar, čili bažinu, jakož i na Francii, Spolkovou republiku Německo, Itálii i Belgii a Evropskou unii celkově. Tento mindset, čili toto nastavení mysli, dokonale vystihuje situace z filmu BBC World War Three, čili třetí světová válka, Playroom, kde reální britští státníci simulují zasedání krizového štábu pro případ války a jeden z nich otevřeně říká, že by sám osobně chtěl zabíjet 10 000 Rusů, ale je otázka, zda nějaké sprdnuté Estonsko kdysi pánu bohu za zády jim za to stojí. Sprdnuté, jestli spíš nemá na mysli zaprděné. Estonsko, kde si pánu bohu za zády,
jim za to stojí riskovat vzácné britské životy. No a ve vztahu k nám, Slovákům, toto nastavení mysli západních elit s křišťálovou jasností demonstruje případ Chovance. A kdyby to někdo potřeboval polopatě, přečtěte si Soltéžův článek o Slovácích jako švábech Evropy, které by mělo obsadit Německo. Případ Chovance, to je ten případ Slováka, který byl zadržen, nevím, jestli byl ve vazbě nebo ve vězení přímo v Belgii a posléze unikly záznamy, ze kterých bylo patrné, že se tam k němu chovali velice nelidsky. Na fotografiích byla dokonce nějaká policistka, která tam hajlovala vedle něj a podobně. Avšak tyto jejich hrátky s návratem do světlých nacistických včerejšků jim nebudou nic platné. Už i jen přisednout z titulu mladšího hloupého bratra ke stolu Nové Jalty, pokud tato se uskuteční v závislosti na výsledku voleb v USA, kde se reálně schyluje k občanské válce, bude pro Evropskou unii možné jen v případě, že je nesmetou místní elity a davy v celoevropském výbuchu, jehož předzvěstí se na biblicko-sakrální úrovni stal výbuch libanonský. Další symbolická předzvěst sociálního výbuchu v důsledku utahování šroubů v téže Francii je například zákaz nočního vycházení nebo omezení rychlosti šoférování v Paříži na 30 km v hodině. No a nakonec to, jak nechutně a okatě Macron prakticky hned po výbuchu v bejrůdském přístavu začal drze a neodpustitelně politicky instrumentalizovat tuto nevídanou tragédii, jen potvrzuje, že současné západní elity se při dosahování svých cílů neštítí ničeho. Chtějí postavit Rusko a Čínu mimo zákon? Případ Sarkozy Macronovi nic neříká? Dočkají se, že postaví mimo zákon je. Stále otevřenější velebitele nacismu. Ani jejich skorumpované a zglajchšaltované mainstreamové média, tedy ani jejich zglajšaltovaná média, jim nepomohou. Vlastně to budou redakce, které si sfanatizovaný dav podá nejdřív za to, jak všechny strašili a vodili za nos neexistující pandemii, která vlastně byla jen záminkou pro totální zhroucení světové ekonomiky a pro získání informačního monopolu části elit nad lidstvem. Brzy lidé bez práce zaplaví ulice. Vítejte v roce 1930. Předpokládám, že o téměř 3 milionech Američanů, kteří v době Velké deprese zemřeli od hladu, jste si asi ve svých School of Economics neučili. Jste se asi ve svých těch anglických či amerických ekonomických školách neučili ani o románu Jacka Londona Železná pata. I u nás se mnozí chystají protestovat, protože jsou příliš naivní, než aby chápali, že protestní dav a priori nic nezmůže. Obzvlášť pokud ti samí lidé, kteří dnes chodí na náměstí, předtím ukázali smrtící trestuhodnou marnivost, když zvolili tak či onak v duchu Lebofico, do čela státu cvoka, který ho teď otevřeně a hanebně ničí a plive nám všem do ksichtu. A ti samí lidé, chodící teď na demonstrace odbořářů, zaměstnanců, umělců, herců, fotbalových fanoušků a tak dále a tak podobně, pod zástavami v uvozovkách spravedlivě nahněvaných patriotů, budou jistě velmi překvapeni, když na ně náš v uvozovkách legitimně, pokud se přijde na kupčení s cikánskými hlasy
a náležitě se to trestně právně ošetří, budou volby zneplatněné. Takže proto v uvozovkách legitimně zvolený korunovaný cvok pošle policii a armádu, přičemž ne s pendrekmi, s pendreky, ale s puškami. Budou překvapeni ještě víc, pokud někde na shromáždění pravděpodobnost je tím větší, čím více lidí půjde do ulic, obzvlášť 17. listopadu, vybuchne bomba. Pokud se provokatéry z fanatizované davy v uvozovkách patriotů a v uvozovkách liberálů začnou mlátit s policií a mezi sebou navzájem. Ta fraška ze 17. října byla jen předehra, rozcvička před 17. listopadem, jinak by tam nebyla do očí ta číselná schoda. Doufám, že po této demonstraci už nikdo nemá pochybnosti, že hlavní zprávy jsou pseudoalternativou, kryptoinstrumentem elity pro manipulaci občany. To je pravda, je to asi periodikum globalistů, ale na druhou stranu se tam člověk dozvěděl poměrně dost informací, které ještě v té době nebyly obecně známé, takže já jsem z nich kdysi hodně čerpala, ale je fakt, že před pár měsíci se změnily natolik, že už tam skoro nechodím, protože jenom poměrně málo, když se tam najdou věci nebo témata, která jsou opravdu důležitá a v nich se dozvídáme něco nového. Ještě dál píše Nikita, je zajímavé, že na videu na serveru pravda.sk vidíme, že interiér hlavní stanice v Bratislavě, kde policisté čekali na příchozí demonstranty, je celý jakoby v uvozovkách vyzdobený v modrožlutých barvách. Modrožluté odpadkové koše, modrá tabla a žlutá svítidla a především modrožluté pruhy na podlaze. Pěkná ukrajinská symbolika a policisté jakoby demonstranty vítají. Jak si nevzpomenout na poznámku Popolvára o tom, že v den medializace zpráv o Kuciakové smrti měl slovenský vůz ve vlaku z Bratislavy do Vídně podlahu pomalovanou modrožlutými pruhy a celý byl polepen modrožlutými obrázky, jakož i na skutečnost, že policisté v ten den vlak navzdory svému zvyku nepročesali, čili neprohlíželi, tedy přátelé, to jsou opravdu děsivé informace, jak je to všechno dopředu naplánováno, jak krutě a cynicky konají ty elity, ti lidé, kteří takto vymalují ten vlak, no tak ti nevědí nic, proč se to děje, pochopitelně. Jinak ten Popolvár, to je jeden z diskutérů z různých alternativních serverů, především z té vody, ze které jsem dříve občas čerpala. Demonstranti neboli DAF, jako vždy, nechápe, že se podílí na divadle organizovaném elitami. Vždyť ve skutečnosti Matovič a hlavní zprávy mají v jistém smyslu jednoho pána, nejvyšší hierarchii slovenské římskokatolické církve, tedy minimálně v kontextu toho blogu Do boje. Je to do očí bijící jezuitská rétorika. Tentokrát mohou demonstranti vzhledem k jejich debilnímu chování být vděčni, že to schytali jen vodním dělem a slzným plynem. Doslova si koledovali o výprask vzhledem na ústavním soudem schválený nouzový stav, mohli policisté zakročit 10x hůř. Jak říkám, toto byla zkouška, skutečný výbuch je plánován na 17.
listopadu, kdy už nouzový stav pomine. Bylo to schválně tak naplánováno, aby právě v listopadu co nejvíce lidí vyšlo do ulic. Nynější show měla mimo jiné utvrdit demonstranty v tom, že policie zas až tak tvrdá není. Jejich přesvědčení bude růst o to víc, že premiér a bezpečnostní složky, které vyhlásí nouzový stav a neumí si ho vynutit, respektive neplní jimi avizované hrozby, automaticky ztrácejí respekt, abychom nakonec nebyli překvapení všichni. V Kmotrovi je vykreslen zajímavý charakter lékaře Žila Segala, který jednou řekl: lidé většinou nechápou nebo nechtějí chápat, když jim říkám, že umřou. A potom jsem zjistil, že na to, aby to pochopili, je třeba jim říct: umřete zítra. Proto ještě jednou, píše už zase Nikita, prosím všechny, nechoďte na žádné demonstrace ani teď, ani zítra, ani 17. listopadu, ani nikdy na věky věků. Amen. Já se k tomu připojuji zejména zítra 28. října bude zřejmě kritický den. V tomto smyslu u nás, vážení přátelé, je to na vašem zvážení, ale opravdu ty demonstrace, i kdyby nebyly určené ke svržení vládě a nastolení ještě rychlejšího pádu pro nás, pro všechny, tak stejně nic nevyřeší a je to jenom risk. Ale jak říkám, to je na jednom každém z vás. Podtitulek 18. července The Guardian o katastrofě v Nantes napsal: dobrovolný kostelní spolupracovník, čili spolupracovník kostela, se před vyšetřovacím soudcem přiznal, že vyvolal požár, který krutě poškodil gotickou katedrálu v Nantes. Podle slov jeho právníka, 39-letý uchazeč o azyl z Rwandy, který už několik let žil ve Francii, byl zatčen v sobotu 18.7.2020 poté, co laboratorní analýza určila, že žhářství bylo pravděpodobně příčinou vznícení sakrálního komplexu. Můj klient spolupracoval, vysvětloval právník bez toho, aby se rozhovořil o motivech pokusu zničit katedrálu svatého Petra a Pavla. Upřímně svého činu lituje. Požár vypukl současně na třech různých místech, který v uvozovkách dobrovolník noc předtím provizorně znepřístupnil, asi která ta místa. Ačkoliv byl vzat k výslechu, azylanta propustili hned další den bez vznesení obvinění, přičemž rektor katedrály prohlásil, že mu důvěřuje tak jako každému pomocníkovi. Ze své strany městský prokurátor Pierre Sen uvedl v prohlášení z neděle 19.7.2020, že podává na Rwandana obžalobu z úmyslného žhářství s trestní sazbou 10 let a pokutou 150 000 euro. Požár přišel 15 měsíců po devastačním požáru v katedrále Notre-Dame v Paříži, který nastolil aktuální otázky ohledně bezpečnosti ostatních historických kostelů ve Francii. Zatímco požárníkům se podařilo oheň lokalizovat v průběhu 2 hodin a zachránit jeho hlavní strukturu, orgán, čili varhany z roku 1621, které přežily francouzskou revoluci a druhou světovou válku, byly zničené. Taktéž
byly nenávratně zničeny cenné artefakty a malby, včetně práce z 19. století od Jeana Hippolyta Flandréna, jakož i vitrážová okna, částečně původem ze 16. století. Práce na katedrále začaly roku 1434 a trvaly do roku 1891. Byla poškozená požárem roku 1972. Za de Gaulle by to bylo nemožné. Ještě když jen zazněla ta hrozná zpráva, tak snad první analogie, která se mi vybavila, byla píseň Prší nad Nantes od legendární francouzské šansoniérky Barbary. Dřív, než budete pokračovat ve čtení, vám doporučuji poslechnout si tuto její baladu, jednu z nejkrásnějších. Já vám ji pustím na konci tohoto pořadu a teď tedy překlad textu. Déšť padá na Nantes, podej mi ruku, nebe nad Nantes mi utápí srdce v smutku. Jednoho celkem běžného rána, je tomu asi rok, mě město přivítalo bledým oparem. Když jsem tam vystoupila ze stanice, Nantes mi tehdy bylo neznámé, nikdy předtím jsem tam nebyla. Musela jsem dostat tu zprávu, abych tam nakonec přišla. Madame, buďte na setkání ulice Vlčí stoly nebo štoly 25. Pospíchejte, neboť naděje je málo. Přál si vás, velmi si přál vás vidět. Když mu odbíjela poslední hodina, po mnoha letech tuláctví, najednou mi sem zavítal s přeplněným srdcem. Jeho křik trhal mrazivé ticho. Od té doby, co se vytratil, jsem na něj celé roky čekala. Vagabunda a přízrak. A hle, jak se mi vrátil. Ulice Vlčí stodoly 25. Pamatuji si na to setkání, vryla jsem si do paměti ten pokoj na konci chodby. Uvelebení okolo krbu čtyři muži, když jsem vešla, povstali. Světlo v pokoji bylo chladné a bílé a muži oblečení do nedělních obleků. Na nic jsem se jich neptala, těch divných společníků. Nic jsem neřekla, protože z jejich pohledů mi bylo jasné, že už je pozdě. Přesto jsem tam došla na setkání v ulici Vlčí stodoly 25, ale on mě už neuviděl. Zmizel ve věčnosti. Takže teď už znáš příběh, vrátil se mi jednoho večera a byla to jeho poslední cesta a jeho poslední přístav. Chtěl se jen před smrtí ohřát nad mým úsměvem, ale zemřel té noci bez vyslovení s Bohem nebo miluji tě. U chodníku lemujícím mořský břeh, uprostřed zahrady z kamenů jsem ho uložila k odpočinku, aby našel pokoj pod růžemi. Můj otec, otec můj. Na nánt padá déšť a já si vzpomínám, že nebe nad nánt mi srdce v smutku utápí. Pokračujeme ve čtení. To byl zřejmě překlad Nikity z francouzštiny. Barbara, na rozdíl od většiny hudebním mainstreamem preferovaných v uvozovkách legend, skutečně byla legendární.
V epoše masového hudebního biznisu se totiž pojmy kvalitní hudební tvorby perverzně deformují, a tak předpokládám, že tento slavík staré dobré Francie už málo co říká současným sajfům, emám drobným nebo jinému podobnému drobizgu. Vždyť ono to už vypadá, jako by hlavní podmínka, kterou musí splňovat uchazeč o post moderátora v nějakém mainstreamovém slovenském rádiu, je kartografická paměť na různé americké a britské zpěváky. 80% toho, co pouštějí v rádiu, má s hudbou a skutečným uměním, rozvíjejícím mozek, brousícím estetický cit a charakterové vlastnosti člověka málo co společného. Možná nejsem chodící kartotéka na britských či nebo na britské či afroamerické rapery, ale chodil jsem 7 let na lidovou uměleckou školu v oboru housle a vím, co umění je a co není, ale zpátky k Barbaře. Mezi francouzskými šansoniéry má Barbara v mnohém podobné postavení jako Vysocký v Rusku. Že to tedy byla ještě za života legenda, ale jaksi v uvozovkách nevšedně známá, pokud ne rovnou cenzurovaná. Dokonce i na tom YouTube najdete jen málo co, ba ještě i v daleko ne nejlepší kvalitě. Ve skutečnosti básnířka a hudebnice Barbara byla ikonou své doby mezi progresivní v dobrém smyslu slova a levicovým publikem. Mnozí přední francouzští vzdělanci byli jejími obdivovateli. Poslední však neměla jaksi u ostatních na odiv vystavovaných značkových umělců zřejmě Francie prostor, obzvlášť pokud si porovnáme mediální pozornost k ní na pozadí propagování Yves Montana, Edith Piaf, Mireille Mathieu, Dalidy a jiných. Měla těžký život, hodně kouřila, nakonec ji ve věku 58 let udělili Řád čestné legie. Jednou z jejich nejkrásnějších lirických balad je právě Déšť v Nantes. Při jehož tvorbě se tato umělkyně zřejmě napojila na jakýsi prorocký egregor, jelikož z pohledu egregoriálně matričního řízení v sobě nese několik mimořádně mnohoznačných odkazů na současnou patovou situaci, před kterou se ocitlo řízení globálního prediktora ve Francii i jinde v Evropě kvůli obrovskému suicidálně destrukčnímu vypětí a odporu proti odepisování. Stranaviků, čili amerických státních elit na celém kontinentě. Protože, jak ukážeme dál, tento požár v Nantes spustil významný řetěz událostí, které konec konců přivedly k paralýze Evropskou unii a vedou k jejímu urychlenému odpisu a delegitimizaci. V tomto kontextu soupeření globalistů s americkými státními elitami jako golemem Londýna a Sionu není proto náhoda, že tento protikřesťanský čin se odehrál právě v Nantes, kde, jak je známo, byl vydán takzvaný Nantský edikt. V něm francouzský král Jindřich IV., ten, který nevím kolikrát měnil vyznání se slovy Paříž, je hodná v závorce katolické mše, a o kterém píše Alexandre Dumas v Královně Margot v roce 1598, v mnoha aspektech zrovnoprávnil protestantismus s katolicismem ve Francii. Ve světle nejen mnou, ale také v závorce udává další autory Furzova, Chazina, Fomenka,
ozvučené hypotézy, že protestantství je judaizovaná forma křesťanství a že tedy reformace byla ideologickou nadstavbou nad společensko-ekonomickým procesem transformace pozdního feudalismu do raně kapitalistické formy s nevyhnutelným předpokladem legalizace lichvy. Dává smysl i hypotéza, že Nant bylo pro tento hluboce protikřesťanský akt vybráno pro jeho sakrální význam z hlediska etablování biblického projektu ve Francii, protože ještě na konci 16. století byla tehdejší Galie, v závorce název používaný až do 18. století, z velké části slovanská, viz katarský jih či region Vendé, to jest zřejmě zemí Vinidů nebo Venédů. Na té samé úrovni řízení je třeba hledat i odpověď na otázku, kterou jsem už načrtl na konci třetí části poslední studie Slovensko být či nebýt, a totiž, aby se prezident Macron zamyslel nad tím, proč jsou ve Versailles hned naproti královskému komplexu prakticky ve vzdálenosti v uvozovkách, co by kamenem dohodil, od sebe umístěné dvě sochy, a totiž tvůrce paláce ve Versailles a krále slunce Ludvíka XIV. A generála revoluční armády Lazara Hoše, který se proslavil tím, že genocidálně potlačoval v době krvavého teroru roku 1793 v uvozovkách royalistické povstání ve Vendé, protože oba dva, i symbol monarchismu Ludvík, i symbol revolučního teroru Hoš, svým způsobem tvořili novou Francii, jak ji známe teď. Avšak za cenu zničení staré Francie -Gálie nebo prvního nařízení o všeobecném a výlučném používání francouzštiny už v době, až v době revoluce ve Vendé, Bretani a jiných vévodstvích se totiž tehdy francouzsky nemluvilo. Pokud nevěříte, přečtěte si konec první kapitoly románu Viktora Iga 93. Ve světě globálního řízení se totiž genocidy nedějí jen tak. A když už o tom mluvíme, matkou krále Ludvíka byla příslušnice dynastie Medici. O jedné genocidě z dílny těch, kteří nám tu v současnosti propagují jinak kvalitní film o této dynastii, si ještě promluvíme níž. Ergo Nant a její křesťanská katedrála se staly oběťmi dalšího řádění Sionu, respektive protikřesťansky naladěných migrantů a ve skutečnosti amerických státních elit. Nikita je nazývá strana Viki. Anglosionistický močiar, čili bažiny, těch, kteří byli a jsou nepřáteli Boha, kteří představují mnou vícekrát jako v uvozovkách necudnou nevěstu Jeruzaléma, označovanou globálně politickou frakci mezinárodních bankstrů londýnské City, klon Benátčanů a východoindické společnosti. Ti, kteří kopou zběsile okolo sebe, obvinujíc Rusko v uvozovkách ukradení tajemství k vakcíně od koronaviru v havárii MH17, nebo tedy obvinují je z havárie MH17 a všech možných, především jejich vlastních hříchů. Mám však seriózní důvody domnívat se, že požár v Nant, jakož i náš Kuciak, jakož i konec konců celá globální operace COVID, jsou názornými příklady uplatňování globalistického overstágu, kdy globální prediktor ví, možná i plánuje,
ale nechá jednat strana Vicky, čili americké státní elity, s vyhlídkou na pozdější osedlání jimi spuštěných procesů a jejich obrácení proti samotným iniciátorům. Přesně tak to vidím i já a hovořila jsem o tom několikrát v pořadech. Skutečnost, že v této špinavosti má, kromě amerických státních elit, prsty i globální prediktor, bude víc zřetelná, když si uvědomíme pár ilustrativních paralel s datem Nanského požáru. 18. července 1290 anglický král Edward I. vyhnal cca 16 000 anglických židů ze země. V závorce odpis Británie a Sionu, jehož představitelé si už teď kolíkují budoucí estates, takže majetek, v nastávajícím mezimoří, viz otevření mostu v Komárně. Ano, to je přesně to, o čem také často hovoříme, že se zřejmě skrývá za těmi všemi opatřeními, nejen tedy vůči České a Slovenské republice. Dál. 18. července 1389 byl mezi Francií a Anglií podepsán mír z Lellinghamu, který trval 13 let a byl nejdelším obdobím klidu v době stoleté války. Porovnej s chováním Macrona po tragédii, které se podobá chování Napoleona III. Dále 18. července 1870 v době prvního Vatikánského koncilu byla vyhlášena dogma, čili bylo vyhlášeno dogma o papežské neomylnosti. 18. července 1925 vyšla v Německu první publikace Hitlerova Mein Kampf. 18. července 1936 rebelí fašistických armádních jednotek započala aktivní fáze španělské občanské války. 18. července 1942 došlo v norském Beisfjordu k obrovskému masakru, když norští kislingovští výsadkáři pomáhali jednotkám SS pozabíjet 288 jugoslávských politických vězňů. Pochybuji, že se Spolková republika Německo za tento čin někdy Jugoslávii omluvila. O Norsku, odebírajícím děti slovenským matkám, ani nemluvě, a také českým, že, paní Michaláková. Právě naopak je přece trendy do Srbů, Rusů a Slovanů všeobecně kopat. Podpalováč Nanské katedrály byl Rvandjan. K požáru došlo 18. července, 4 dny po francouzském státním svátku, dne dobytí Bastily. Je to jakoby útok na francouzskou suverenitu, ale z pohledu globálního řízení je to osobitá odplata za angažování se Francie, Belgie, Německa a eurostruktur v neslavně známé genocidě ve Rwandě, jejíž aktivní fáze skončila také 18. července 1994 poté, co Rwandský patriotický front, čili Rwandská patriotická fronta RPF, prolomila ve svůj prospěch vojenskou situaci ve vleklé občanské válce v zemi a přinutila tak přechodnou vládu emigrovat do Konga. Další bod. 18. července 1994 došlo v Buenos Aires k bombovému útoku na Association Mutual Israelita Argentina, při kterém bylo zabito 85 lidí, převážně židů, a 300 jich bylo zraněno. 18. července 2012 v důsledku bombového výbuchu izraelského turistického autobusu na letišti bulharského Burgasu zahynulo minimálně, tam jsou dva otazníky, 7 lidí a 32 se zranilo. Co se analogie s Rwandou, malého státu s rozlohou Slovenska, zaklesnutého mezi Ugandou, Tanzánií, Kongem a Burundi,
týká, je třeba připomenout, že celá tamnější genocida byla vyprovokovaná vnějšími aktéry. Rwanda a tamnější z belgického kolonialismu se zrodivší apartheidní režim Hutů se stal sociální laboratoří, kde proti sobě vedly své proxy války americké státní elity a globalisté, využívajíc mocenského vákua a nemožnost Rusů zasáhnout. Tutsie, které režim Habyarimana utlačoval, ale alespoň otevřeně nekynožil, nevykořeňoval nebo zkrátka dobře otevřeně asi nevyvražďoval. A kteří měli početnou zahraniční diasporu, podporovali americké státní elity stejně i jejich zástupnou teroristickou armádu Kagameho RPF. Ještě připomenu, že to RPF znamená Rwandský patriotický front, čili Rwandská patriotická fronta. Ti začali v roce 1990 gerilovou válku proti Habyarimanovu diktátorskému režimu, protěžovanému Belgií a francouzskou cizineckou legií. Vláda Habyarimana to samozřejmě vděčně využila na přitvrzení vůči domácím Tutsiům, nebezpečnou na rasistickém základě postavenou propagandou, fanatizovala převládající hutuovské obyvatelstvo proti nim, formovaly se mládežnické a dobrovolnické úderky, francouzští vojáci zabezpečovali výcvik armády i domobrany Habyarimana pod bdělým dohledem Mitterranda. Mimořádně zlověstnou úlohu ve věci rasistické a nenávistné indoktrinace majoritního obyvatelstva Hutů sehrávali katoličtí misionáři, domácí a zahraniční. Katolická víra se od 60. let začala ve Rwandě intenzivně šířit, začaly spontánní masakry Tutsiů, občanská válka režimu s profesionálně zásobovanou a koordinovanou proxy armádou Kagameho RPF se vlekla s proměnlivým úspěchem do roku 1993, kdy bylo uzavřeno příměří, přičemž RPF byl přislíben podíl ve vládě i v armádě. To však bylo jen první kolo na rozehrání, tak řečeno. Krátce po uzavření dohody s Arushe, totiž na už dosluhujícího prezidenta, diktátora Habyarimana, byl spáchán smrtelný atentát. Začala rwandská bartolomějská noc. Obyvatelstvo Hutů a všechna protomédia z atentátu vinila Tutsie. A jelikož v zemi s největší hustotou obyvatel na čtvereční kilometr v Africe tehdy kolovalo hodně zbraní rozdaných armádou ze skladů milicím, začaly se na Tutsie spontánní pogromy. Do roku 1994 bylo podle odhadů zabito do 1,5 milionu lidí z celkového počtu obyvatelstva cirka 7,5 milionu. To všechno se dělo pod nečinným dohledem OSN, což nepřekvapuje, jelikož její tehdejší generální tajemník Boutros Ghali jako bývalý egyptský ministr ještě v roce 1990 dohlížel nad zbrojní dodávky egyptské vlády režimu Habyarimana. Když dodáváte zbraně do africké země zmítané občanskou válkou, asi to není na lov gazel a už vůbec ne s vyhlídkou na co, jen snahu o nastolení míru a už vůbec ne vyhlídkou na nastolení míru. Málo početné a z části majetné bílé obyvatelstvo Rwandy přitom dostalo v uvozovkách šlechetný návrh od OSN, francouzských a belgických úřadů, že jim pod dohledem Legion Entrager zaručí bezpečný přechod za hranice, avšak legionáři ty burské nešťastníky zavedli přímo do rukou hutuovských katů. Pár desítkám se podařilo uniknout, ale
ty později francouzské a belgické tajné služby cíleně hledaly po Evropě i jinde a likvidovaly. A tady je dokonce uveden odkaz na zdroj těchto informací. Víte, při takovémto lidožroutském nastavení západních elit se potom nemáme co divit, že Holandsko neospravedlnitelně, čili neomluvitelně stíhá a terorizuje ty své občany, kteří se pokoušejí vnést jasnost do případu okolo MH17 a zločinného krytí vrahů samotnou holandskou vládou. Asi jako když Belgie do zveřejnění videa s chovancem bedlivě kryla jeho vrahy. Symptomatické ještě i ten Van Aert nazval Sagana hloupou opicí. Ať vás tyto neskrývané projevy evropského rasismu neudivují, vždyť Belgičané v jejich hlavním městě ještě do poloviny 70. let provozovali lidské zoo, kde africké černochy z Konga, které dodnes vykořisťují jako kryptokolonii, vystavovali jako opice na jarmarku. Ti nás teda fakt nebudou poučovat o demokracii nebo stíhat za v uvozovkách porušování zásad právního státu. Ještě jsme se ani zdaleka nevyrovnali za náš Majdan. O Chovancovi nemluvě. Tak vážení přátelé, a tímto končí další díl článků o zemi, kde se nebudeme bát umírat. Je to článek, který je popsán jako Č.římská2.1 a na světě je už i další článek Č.římská2.2. Na něj si uděláme čas určitě příští týden. Já vám teď už děkuji za pozornost, dáme si písničku a následuje Letem světem internetem.